Dobrý večer. Já samozřejmě jsem velice rád, že se nám na Lapači podařilo získat 3 body. Ten základ toho úspěchu byl v úvodu utkání. My jsme chtěli do zápasu vstoupit aktivně, protože jsme věděli, že domácí určitě nejsou v pohodě po té prohře v Šumperku, a to se nám povedlo. V 6. minutě jsme vedli 2-0. Pak samozřejmě domácí tlačili, dostávali nás pod tlak, bylo tam spousta našich vyloučení, dlouhá přesilovka 5-3, kterou jsme ubránili, a to si myslím, že byl ten rozhodující moment. A v závěrečné třetině už jsme takovým soustředěným výkonem to utkání dotáhli do vítězného konce. Já bych ocenil výkon celého mužstva, ale nedělám to, ale musím vyzvihnout našeho brankaře Olivera Štěpánka, který vlastně po 3 měsících měl mistrovské utkání, naposledy chytal 6. října a zhostil se toho úkolu velice dobře, takže před ním teda smekám. Tak obrovské zklamání, chtěli jsme napravit výkon, velmi špatný, tragický výkon Šumperka. Myslím si, že výkonem se nám to podařilo, bohužel, nebo minimálně nasazením a tím, že kluci chtěli, ale hokej se hraje na góly a bohužel velmi rychle bylo 0-2. Pak jsme to honili, podařilo se nám vyrovnat na 2-2. Pak jsme udělali chybu, dostali jsme gól na 2-3, kdy nám tam ujel hráč a pak samozřejmě zase jsme se snažili srovnat. Bohužel pak jsme udělali hloupý faul, dostali jsme 5minutový trest a soupeř už si to pohlídal. Takže samozřejmě jsme z toho velmi zklamaní, smutní a...